Helena Karásková, dvojnásobná lyžařská olympionička a bronzová z triatlonového mistrovství světa Xterra poběží jizerskou padesátku. Ještě předtím ale zavítá do studia sportovních zpráv. Ještě pod jménem Balatková vyjela s českou ženskou štafetou historické čtvrté místo na olympiádě v Salt Lake City 2002. Helena Karásková-Erbenová, která se kromě toho zúčastnila 5 světových šampionátů, závodila pod 5 kruhy ještě o 4 roky později. Poslední reprezentační start na lyžích zapsala v roce 2011. Rodačka z Jablonce nad Nisou v zápětí přesedlala na diametrálně odlišnou disciplínu. Hned v témže roce vyrazila poprvé na Havaj a na mistrovství světa v Xterře získala bronzovou medaili. V dalších letech pak všestranná sportovkyně získala celkem 5 světových titulů v zimním triatlonu, swimrunu, cross triatlonu a adventure race. Závodní kariéru původně plánovala uzavřít loni v říjnu na Havaji, kde se znovu dostala na pódium a skončila třetí. Podle aktuálního rozhodnutí však Helena Karásková-Erbenová pokračuje a na další rok závodění se chce připravit i během jizerské padesátky. Ostatně právě na slavném běžeckém závodě, co by čerstvá čtyřicátnice, loni obsadila 11. místo a letos se postaví na start po třetí v kariéře. Helena Karásková ve studiu sportovních zpráv. Dobrý den. Dobrý den. Já mám pro vás na úvod překvapení. Já jsem se dobře podíval do kalendáře. Nebudu stávat, abych nenarušil kompozici, takže vyznavači Gutta Jarkovského plemenu a předávám tedy a blahopřeju. Děkuju. Moc krát děkuju. Bude vůbec čas na oslavy, když Jizerská je za dveřmi? No, tak máme v plánu takovou menší oslavu dneska doma, jenom s rodinou. A teď se tedy vrátíme k lyžování, byť to nebude jediné téma našeho setkání. Vraťme se k těm dvěma startům na olympijských hrách a vlastně ten rok 2002, Salt Lake City, čtvrté místo, štafeta, to se od té doby ženám našim na zimních hrách nepodařilo zopakovat. No, tak nám se to nepodařilo ani o ty 4 roky později, potom v Turíně, ale myslím si, že tenkrát v tom roce 2002 tam proběhla obrovská dopingová aféra, kde vlastně spousta týmů nemohla nastoupit na start, což teda bylo překvapení. Myslím si, že jako pro všechny, co stáli na tom startu, že tam najednou jako 2-3 týmy nejsou, který měli ambice na medaily, takže to si myslím, že závod taky ovlivnilo. Na druhou stranu si myslím, že jsme jeli tenkrát opravdu hodně dobře a nám se podařilo vlastně i potom o nějakých pár let později na některých závodech světového poháru ve štafetě být do 3. místa. Myslím, že to bylo 2x nebo 3x, že se nám něco takového povedlo. Vy máte samozřejmě velice široký, no samozřejmě, to je obdivuhodné. A není to samozřejmě, špatně jsem to řekl. Tak máte široký rejstřík sportu, které zvládáte fantasticky. A přeci jenom na ty olympijské distance lyžařské vzpomínáte ráda? A nebo si říkáte, zaplat pánu, že už je za mnou? Ne, určitě na to vzpomínám hrozně ráda, ale spíš na to vzpomínám tak, že já jsem měla nejradši 5-kilometrovou trať, která se vlastně dneska už vůbec nejezdí, takže to byla, já nevím, práce na nějakých 10-15 minut a teď jsem přesedla na sport, který trvá 3 hodiny, jo, takže je to strašný rozdíl. Na chvilku odskočíme od lyžování. Vy jste pak krátce poté ve druhém desetiletí nového tisíciletí, tak jste zavítala mezi triatlonisty do terénu. A hned famózně 3. místo na nejlegendárnějším crossovém závodě na ostrově Maui na Havaji, 3. místo. Pak jste během své kariéry další, tak jste dokázala vystoupit v rámci tedy závodu ITU, tedy Světové triatlonové unie, tak jste dokázala vystoupit i na nejvyšší stupeň v crossovém triatlonu. No a pak jste si řekla a všem jste oznámila loni v říjnu, že jedete naposledy na Havaj, na Xterru a chtěla byste zakončit svou kariéru vůbec sportovní nějakým alespoň trošičku dobrým úspěchem. A bylo z toho znovu 3. místo, fantastický úspěch na sklonku kariéry. Jak se týká s odstupem na tenhle moment díváte? No, tak já si myslím, že to bylo fantastické jako po 10 letech zase vystoupat na ten 3. stupínek s tím, že ještě vlastně to 2. místo nebylo vůbec daleko. A myslím si, že prostě... My bychom taky měli připomenout, že na Havaji jste byla zařazena do síně slávy.
Jo, tak to byl taky určitě jako nádherný moment a já jsem měla prostě pocit, že když mě bude těch 40, tak já už vlastně jakoby nemám nějaký další ambice někam pokračovat, ale ono vlastně ta 40 se přehoupla. Já jsem to neprozradil, já jsem měla nějaký svůj poslední závod, který jsem si myslela, že bude mým posledním a ono se to prostě jako nějakým způsobem nezměnilo. Já jsem si dala nějakou pauzu a najednou jsem si říkala, no ono by asi možná ještě nebylo špatný jako dál pokračovat, protože jsme rozjeli několik projektů, který budou mít jako nějakou návaznost, který vlastně nefungují úplně od začátku hnedka, ještě je tam potřeba nějaký čas na ně, kde se budeme snažit učit lidi jezdit na kole, kde já bych měla být takový nějaký jako spíš ten moment toho, kdy na něm se to bude učit. Mně už je přes 40 a my cílíme na nějakou takovouhle skupinu těch lidí, který bychom něco takového chtěli naučit a jestli vlastně je to vůbec možný. Jo. Kde vás triatlonový fanoušek určitě uvidí v průběhu sezony? Tak já si chystám objet většinu závodů toho evropského poháru. Ještě tady uvidím samozřejmě, jak mi to půjde, protože já jsem se rozhodla, že už se nebudu tolik věnovat plavání a právě se vrhneme spíš na tu techniku na tom kole. Tak jestli tam se půjde zlepšit, uvidíme prostě, jak ty závody půjdou od toho začátku, jestli to plavání nebude nějakým obrovským handicapem, když už budu ztrácet ne 3 minuty, ale 5. Uvidíme, no. Co u nás už skoro elitní závod Prachatice? Jsou no, kalendáři na ten, ano, samozřejmě, ty určitě jsou, stejně jako mistrovství Evropy, které bude letos v Žitavě, což mám kousek od domova. No a pak musí teda padnout ta závěrečná triatlonová otázka, a co letošní Xterra, tedy mistrovství světa na Havaj? No, tak to určitě si nechávám otevřený, protože tento rok se pojede až vlastně na začátku listopadu, což je strašně dlouho a v těchto z těch podmínkách, které pak v Čechách panujou, je hrozně těžký na to natrénovat, takže tam bych to určitě nechala otevřený. Taky i vzhledem samozřejmě k tomu plavání. Tak to máme jeden návrat pod víceméně žhavým sluncem, i když to by taky nebylo špatné teď v neděli. Ale dobře, většinou tedy ve vedru a teď by to mělo být znova na sněhu. I když to není úplně přesný termín, vy jste loni startovala na jizerské 50 a podle mého fantastické 11. místo. Jo, já jsem z toho byla hrozně překvapena, jako já jsem do toho závodu šla s tím, že já vlastně tu přípravu na tu jizerku jsem brala jako přípravu normálně na triatlon, jako běhání, takže vlastně jsem ho absolvovala klasickou technikou, kdy opravdu jsem měla lyže namazeny a tam jsem teda nádherně pocítila, jako jaký obrovský rozdíl to je, takže pro další rok jsem si vytyčila, že prostě tentokrát nebudu mazat a zkusím to tou soupaží. Ale no a musím říct, že čím víc jsem tu soupaž trénovala, tím víc, jako jsem si říkala, no, tak to si dala velký oříšek. A co kopeček směrava? No, mám ho párkrát vyjetej soupaží, ale uvidíme, no, po hodině a půl práce, jak tam budu vypadat. No, jste byla tedy 11. těsně za elitní desítkou žen a 4. mezi českými ženami. Takže to jsou cíle jasné pro letošek. Mohu za vás do 10 určitě a na bednu mezi ženami českými? Ne, tak bylo by to určitě hezký tam někde bojovat kolem té 10. Já opravdu uvidím, jak se budu cítit, protože jednak se sněhem to na horách nebylo úplně nejlepší. Pravda je, že nejlepší bylo trénovat tu soupač, protože většinou to nebylo moc dobře upravený, ani to nešlo, anebo toho sněhu naopak napadlo strašně moc a zase se v tom nedalo jezdit, takže ty podmínky byly hodně těžký. A na druhou stranu ještě jsem se potýkala v průběhu té přípravy pořád s nějakým nachlazením nemocí, takže uvidíme, jak to opravdu bude vypadat. Jak vidíte šance Kateřiny Smutné? No, tak já si myslím, že Katka určitě bude zase bojovat na domácí půdě o ty nejvyšší příčky. No a přijde velká hvězda Nortu. Měla jste při své kariéře někdy šanci se s ním setkat? Jo, já samozřejmě jsem se s ním potkala na spoustě šampionátů, ale největší zážitek mám asi, když to bylo poprvé ze Sapora v roce 2007, mám pocit, že to bylo. Tak on tam finišoval ve štafetě a nějaký 400 metrů před cílem jim nastoupil, píchnul si hůlku mezi nohy a norskou štafetu totálně pohřbil, takže... Tak on je dost komplikovaná osoba, ano, on je obrovský impulzivní a on, když za to vzal, tak prostě v těch letech, tenkrát mu bylo asi nějakých 21, 20, tak prostě to byl nevybouřený závodník a vzal za to a prostě mu to nevyšlo. Vraťme se k složitým povětrnostním podmínkám a k rozmarům počasí. Když teda špičkový závodník se má připravit na takový velký závod a významný závod, takový jizerská 50, to musí být obrovský stres, ne?
No tak v těch mých podmínkách asi jo, protože já si vlastně můžu spolehnout jenom na to, co mám doma za barákem, kam můžu vyjet na ty lyže, takže pořád jsme koukali na stránky, kde co je projetý, kde se dá trošku jezdit. No a v momentě, kdy už vlastně ten sníh nebyl a jezdit se nedalo, no, tak museli na řadu přijít nějaký alternativní tréninkový prostředky, tahání gum, trenažer a podobně, běhání s hůlkama, takže ale to je všechno jenom taková alternativa, určitě to není jako plnohodnotný trénink, jo, takže tam nějaký ty rezervy v tom tréninku určitě byly. Tady by rozhodně mělo zaznít, že vaše rodina vůbec lyžařská je skoro už, jestli ještě ne, tak bude zlatým písmem zapsaná do historie lyžařské padesátky, protože asi málo která rodina se může pochlubit, že třeba tatínek vyhrál v roce 1984, váš, a to nebyl jediný příslušník rodiny, který uspěl na jizerské pásce. No, no ještě o 9 let vlastně dřív vyhrála jizerskou padesátku maminka ještě tehdy pod jménem Šikolová a to se jelo ještě na těch kratších tratích, kdy ženy absolvovaly tu 30-kilometrovou trať. Tak pozdravujte celou rodinu. Asi budete všichni na místě. No, nebudeme všichni na místě, protože táta, který tu padesátku vyhrál v tom 84., tak ten je momentálně na mistrovství světa v zimním triatlonu v Asiágu. No to jsme tady vlastně ještě neřekli, že vy jste také světová šampionka v zimním triatlonu. Tak když tak příště a držíme palce v neděli. Děkuju. Ať to jde. Moc děkujeme za návštěvu. Vám, vážení diváci, za pozornost a upozorňuji, že od zítřka až do neděle budete mít možnost neustále na obrazovkách České televize sledovat, buď to ve vstupech a nebo přímo přímých přenosech dění Bedřichově a samozřejmě celých Jizerkách při Jizerské padesátce. Mějte se krásně.